Pohádky pod oblohou, které pravidelně pořádá knihovna Františka Kožíka v Uherském Brodě, letos oslavili již 11. ročník. Ten se uskutečnil v prostorách hvězdárny, kde na děti i dospělé čekal bohatý program. Ten si nenechali ujít ani skřítkové Truhlík a Truhlíčka ze zlínského divadla Struhlice. Ti dětem se hráli představení s názvem Stolování. Chceme dětem trošku přiblížit to, jak se to učí ve školkách, do které ruky správně patří, jaký příbor a co kam patří a nějakou zábavnou formou je to poučit. Takže. Ono vlastně je to vždy tak, že Truhlík a Truhlička přinesou dětem pohádku, ale k té pohádce se kvůli nějakému problému závažnému nikdy nedostanou. Buď to je Truhlíkovi špatně, nebo má hlad, nebo neví, co se venku děje, když jsou třeba Vánoce. Skřítkové tak společně s dětmi zábavnou formou řeší základní problémy všedních dnů, jako je například etiketa, hygiena, oblékání či ekologie. K tomu jim dopomáhají ručně vyráběné rekvizity v nadživotní velikosti a veselé písničky. I když trochu s problémama, konečně jsme mezi váma. I když trochu s problémama, konečně jsme mezi váma. Po představení měli návštěvníci možnost prohlédnout si dravce sokolnice Lenky Dvořákové. Ta mimo jiné také spolupracuje s ochranou fauny v Hluku. Mám 5 dravců, tady toho Alberta, to je kalous ušatý, letošní zachráněný mládě, pak mám sovu pálenou roční, 4letýho Víra, roční Harisandu, Káně Harisovo a 2letýho Harisáka, s kterým chodíme lovit. Jak se ti tady líbí? Na programu bylo také malování na obličej, pozorování oblohy a nakonec i opékání špekáčků. Už nyní připravuje knihovna Františka Kožíka další akci, která se uskuteční 8. září v rámci Dne evropského dědictví.